Co to sakra je? Hej, Vito. Dlouho jsme se neviděli. Jasně. Dlouho. Co chceš, Henry? Drink. Pojedeme mým autem. No, asi víš, že Clementa je mrtvý spolu se všema ostatníma. Poslouchej, Vito. Vím, že zatím stál Falcone. A mám strach, že zkusí zrušit, co z rodiny zbylo. A co já s tím? Jo, no. Hele, co se tebe týče. Je mi fakt líto, co ti Clemente udělal. Ale nakonec za to zaplatil, ne? Kašlu na tu starou svini. Ve skutečnosti bych stejně radši dělal pro Falcone. Takže říkáš, že se k nám chceš přidat? Jo, a jelikož ty pro něj pracuješ, tak jsem si říkal, možná by ses za mě mohl přimluvit. Jo, jasně, můžeme se za tebe s Joem zaručit. Díky, Vito. Máš to u mě. Tak jak jde život? Předtím nebo potom, co umřela půlka mých známých? Ten průser v hotelu. Náhodou o něm nic nevíš, co? Nemám tušení, o čem to mluvíš. To je sranda, protože Joeova kámoše na parkovišti někdo odprásknul. Tak jsem si říkal, že vy jste v tom taky. Joe, kamarád, o kom to mluvíš? Víš, ten malý smrad, který za Joeem pořád dolízal, jak se jenom jmenoval? Mikey, Mickey, jak se jen kurva jmenoval? Myslíš Martyho? Jo, to je ten kluk. Měl hlas jako zasraná požární siréna. Jo, o tom jsem slyšel. Takže si tam ten den nebyl. Víš to jistě? Hele, řekněme to takhle. Ten den jsme pro šefa něco dělali. Víc ti neřekl. Víš co, ono je to stejně fuk. Ale uděláš něco pro mě? Jasně. Příště si vyber lepší převlek než ty zasraný přilepovací kníry. Poznal bych vás, kretény, na kilometr. Hele, mohli bychom už o tom přestat mluvit a nikdy o tom už nezačínat. S tím si nedělej hlavu. Udělal si, co si musel. Hele, napadlo tě někdy, že by ses měl líbit, kdybys dělal něco jiného? Abych pravdu řekl, ani ne. Tohle jsem já. Tohle umím dobře. Jasně. A je z toho i víc peněz, než kdybys dělal taxikáře. Po tom průseru v hotelu jsem přemýšlel, jestli neutéct z města. Ale kam bych šel? Co bych dělal? Proto jsem přišel za tebou. To byla tvoje poslední naděje? Díky, hele, ale proč jsi šel za mnou a ne za Joeem? Jo, hele, Joe je v pohodě. Ale nějak nechci, aby za mě mluvil zrovna on, jestli mi rozumíš. Jo, tak to máš pravdu. Ahoj. Hej, Vito. Máš pro mě ty peníze? Já vždycky držím slovo, ne? Tady máš. A neutrať to najednou. Díky. Kde je Joe? Byl tady, ale už odešel. Vypadal na sraně. I když v poslední době je nasranej furt. Nezazlívej mu to. Potřebuju si s tebou promluvit. O čem? Je to důležitý. Mám teď spoustu práce s Vinčím. Něco na nás chystá a my furt nevíme co a proč. Musím to nějak pořešit. Myslím, že bys to měl slyšet. No tak jo, ven s tím, ale rychle. Hele, zavolal mě chlápek, který ho dobře znám. Má strach, není si jistý, jestli půjdeme po zbytku Clementeho chlapu nebo ne. To je dobrý. No co já vím, šéf zatím vůbec nic neplánuje, pokud neudělají nějakou blbost. Fajn, ten chlap se mě zeptal, jestli by pro nás nemohl pracovat. Jo? Kdo je to? Je to tvůj kámoš? Dělal jsem s ním pár věcí pro Clementeho, vyzná se. Jo, fajn, řekni mu, ať se zastaví. No, prostě, on už je tady. Jo, tak jo, jdi pro něj. Eddie, tohle je Henry Tomasino, Henry, tohle je Eddie Scarpa. Pane Scarpa. Neříkej mi pane Scarpa, kámoši mi říkají Eddie. A posaď se, Henry. Takže, Vito povídal, že se k nám chceš přidat. No, jsem teďka bez práce a nechci dělat problémy kvůli tomu, co se stalo. Jo, to bereš dobře.
Nejdřív mi ale něco řekni, Henry. Plánovali Clemente s Vinčem společně něco proti naší organizaci? No, já do tohohle většinou nos nestrkám. Ale jednou jsem byl s Lukou Gurinem u Lea Galanteho a Luka pořád povídal něco o tom, že Falcone jede v nějaký špíně a že by se s tím mělo něco udělat. Myslím, že se proti vám snažil poštvat Vinčiho. Ta svině. Určitě mluvil o drogách a přitom v tom celou dobu jel sám. Věděl, že je Vinči totálně proti. Nejspíš staříka pěkně oblbnul. Tak proto se na nás chystají naběhnout. Takže udeříme jako první. Znovu? Hele, když nebudeme jednat, Frank nás předběhne. Nejdřív se musíme zbavit Galanteho. Bez něj je Frank v prdeli. Leo? Nechtěl jsem tě do toho strkat, ale nemám nikoho, kdo by dokázal takovou práci zvládnout. A teď si říkám, že by to byl skvělý způsob, jak bychom mohli vyzkoušet tady Henryho. Tak co, Henry? Troufáš si? Pokud to znamená, že mě pak přiberete, určitě. Přesně tak. Postarej se o Lea. A co ty, Vito? Fakt bych byl radši, kdybys šel s Henrym a postaral se, aby šlo všechno hladce. Nemusíš ho oddělat. Prostě tam jen zajedeš, počkáš, dokud to Henry neudělá, a pak se vrátíš. Ale pokud se ti to nelíbí, můžu říct někomu jinému. Co ty na to? Promiň, Henry, ale tohle nemůžu udělat. Leo pro mě byl v lapáku jako táta. Jo, je mi to jasný. Tak se o to asi budeš muset postarat sám, Henry. Jestli chceš, najmi si nějakou pomoc, ale musíš to udělat tak, aby nás toho nemohl nikdo podezřívat. Leo bydlí v Highbrooku. Jasně, neboj se, udělám to dneska. Tak jo, v tom případě radši rovnou běž. Naschle, Eddie. Je fajn, že si ho sem přivedl. Pokud to posere, nebudou to moc připíchnout na nás. Nemyslím si, že to Henry poser. To je dobře. No, Vito, jinak pro tebe nic nemám, tak se stav zítra, jo? Jo. Měj se, Eddie. Čau. Zatkneme ho. Rozumím. Vozidla. Leo! Leo, seš tady? Jak ses sem sakra dostal? Vypadni, nebo ti tuhle bouchačku vyrazím do říči! Leo, schovej to, to jsem já, Vito. Vito? Co tady sakra děláš? Mohl jsi nejdřív zavolat? Leo, není čas na keci, musím tě rychle dostat pryč, jdou po tobě, pojď. Co? Pojď nahoru, Vito, tahne mi na nohy. Chceš drink? Cože, jestli chci drink?
Co za skurva blbneš? Poukej, tak co se děje? Falcone tě chce zabít, chlapi jsou na cestě, musíš rychle vypadnout. Proč? Proč bych sakra měl? Falcone se dozvěděl, že na něho Vinci něco chystá, protože mu Clemente nalhal, že Falcone jde v drogách. Nalhal? Vito, Carlo Falcone jede v drogách, všichni to vědí. Clemente se mu do toho snažil nacpat a tak se ho Falcone zbavil. Teď se chce zbavit i nás, než půjdem proti němu. To víš tohle? Mám své zdroje. Tak proč jsi sem přišel? Proč? Broboha, ty seš tak senilní, no protože tě chtějí zabít, sakra! Přestaň mluvit, oblíkni se a zmizíme. Proč se nezbavíme té gorily, kterou na mě Carlo poslal? Máme výhodu. Nebude vědět, že na ně čekám. Ne, tohle nemůžu udělat. Já toho chlapka znám, doporučil jsem mu na tuhle práci. Cože? Ty jsi najal chlapa, aby mě oddělal? Ne, ne, to ne, tohle to nemám čas vysvětlovat. Každou chvilku tady bude. Fajn, počkej. Já se oblíknu. Už je tady, sakra. Do prdele, Henry mě tady nesmí vidět. Musíme se schovat dřív, než přijde nahoru. Možná, že se vejdeme sem. Zbláznil ses? Cože, oba dva? Já nejsem buzna, nebudu se zavírat do skříně s dalším chlapem. Madonna, mír, zales, nemáme čas. Nemačkej se na mě. Posuň se. Ne, ty se posuň. Smrč, smrč. Hej, doufám, že to je tvoje bouchačka. Šoubu. Co to je? Čau, Henry. Vito! To je tvůj kamarád? Ne, jenom si chce pověsit kabát. Tak jo, vylez. Vylez konečně z té skříně. Sedni si. Co se tady sakra děje? Hele, Henry, Leo je můj kamarád, víš? Pomáhal mě, když jsem byl ve vězení, zachránil mě život a díky němu jsem v rodině. Nevěděl jsem, že ti na něj dá jedy kontrakt. Musel jsem ho varovat, chápeš mě, ne? Musíš pochopit, že já si nemůžu dovolit tohle posrat. Když nechám Lea jít, bude si Falcone myslet, že jsem to posral schválně a oddělám. Sakra, Henry, jsem tvůj kamarád, udělal bych pro tebe to samý. Tohle nemá s kamarádstvím nic společného, Vito. Tohle je biznis. A když to podělám, skončil jsem. Nemůžu ho nechat jít. Přijal jsem kontrakt a musím ho splnit. Ale jestli se nechceš dívat, běž. A neboj se, nikomu neřeknu, že jsi tady byl. Hele, Leo mi řekl, že tohle všechno začalo jenom proto, že Falcone jede v drogách. Porušuje pravidla, chce se zbavit každýho, kdo o tom ví. No a co? Pravidla dneska neporušujou jen Frank Vinci a tady Leo. A tam nejsou lidi, který mi platí. Vito, díky za všechno, ale teď běž. Prožil jsem si dlouhý a dobrý život. Nemá smysl, abys riskoval krk jen proto, aby si stařík užil ještě pár let. Ne, Leo, musí přece existovat. Vito, běž. Promiň, Vito. Nikomu neřeknu, že jsi tady byl. Hlavně, ať tě nikdo nevidí odcházet. Mám u tebe schovaný, kamaráde. Cože? Nazdar. Leo. Chceš ten drink? Co se sakra stalo? Dohodl jsem se s tím kamarádem. Zmizím. Tady už pro mě stejně nic nezůstává od doby, co zemřela manželka. A na penzi chci jít někam do tepla. Nejdřív musíme vypadnout. Fajn, Vito, teď bych ti byl vděčný, kdybys mě zavezl na nádraží. V tomhle městě bylo fajn, ale je na čase rozloučit se. To tam půjdeš v pyžamu. Na to si vsaď. Radši budu živý a v pyžamu, než mrtvý a v kvádru. Řekneš Frankovi, co se stalo? No jasně, ale neboj se, nezmíním tvoje jméno. Už tak budeš mít spoustu starostí. Díky.
Víš, celý se to tak nějak rychle zkomplikovalo, Leo, víš? Co jsi čekal? Že budeš přísahat, vezmeš si hezké kvádro a pak to bude jeden velký večírek? Karl byl vždycky mizera. I na lidi v tomhle biznisu. Varuju před ním Franka už roky. Tak a co uděláme teď? Já zmizím a nechám věci běžet svou cestou. Sednu si na první vlak do Lost Heaven, zavolám pár lidem, pořeším si své věci a pak vyrazím na letiště a zmizím do teplých krajin. Zítra touhle dobou budu sedět na pláži a popít nějaké to ovocné pití s papírovým parablíčkem. Pokud mě chce Karlo zabít, tak nemá smysl tady zůstávat. Jinak brzo dostanu vstupenku do Márnice. Není to trochu drastický? Ne, stejně jsem chtěl odejít na odpočinek. Až budeš v mém věku, Vito, připadnou ti všechny tyhle intriky trochu zbytečné. Frank se nikdy nemění, on je rváč. Dneska poslouchá mladé horké hlavy, které mu říkají to, co chce slyšet. Pokud si chce hrát na šerifa a jít proti Karlovi, může to udělat i beze mne. Jen je mi líto, že ses do toho namočil. Bylo to moje rozhodnutí, Leo, jenom se trochu urychlilo. Kromě toho, co bych sakra dělal, šel makat do doku jako můj fotr? Mě tohle říkat nemusíš, kluku. A co plánuješ ty, Vito? Jsi v tom namočený až po krk. Vlastně nic. Nejspíš si chci jenom vydělat obrovskou hromadu peněz a nenechat si při tom ustřelit hlavu. Jak originální. To nikdy není tak snadné, jak to vypadá, chlapče. Fajn, jsme tady. Díky za všechno, Vito. Jen mi slib, že už nikdy neuděláš takovou blbost jako dneska. Riskovat takhle život, jen aby mohl starý dědek smrdět na světě ještě pár let. Tak si užij dovolenou, dědo. Následuju rychle jedoucí auto. Rozumím. Co tady děláš? Vito, nevím, co mám dělat. Nemůžu se vrátit domů. Už ho nechci nikdy vidět. Co se stalo? Vidět koho? Erika. Tvýho manžel? Pije a pořád někde flámuje. Hej, on tě bije? Ne, ale někoho má. Vím to. On tě bije? Někdy. Skurvy, syn jeho zabije. Ne, Vito, prosím, neubližuj mu. Jen jsem si říkala, jestli by si s ním nepromluvil. Tebe bude poslouchat. Kde je? Nevím. Má kamaráda, který bydlí na River Street. Většinou fajn, bývá fajn, všechno to. Bude v pohodě. Poslouchej, hele, až se budeš cítit líp, běž normálně domů, já si s Erkem promluvím. Pokud ta svině nepřijde domů a neomluví se ti, tak mi zavolej. Bude seka dobrot. Dobře, Vito, ale prosím, neubližuj mu, prosím. Ne, neboj se, jenom mu trochu domluvím, víš?
Česka. Erik přišel domů celý zmlácený. Říká si, že mu neublížíš. Asi se s někým porval, víš? Táhnul to s hodně špatnou partou. Za všechno se omluvil, Vito. Slíbil mi, že na mě bude hodný. Už je to všechno v pořádku. Tak ho nech na pokoji, dobře? Jasně, jak chceš. Ale jestli na tebe ještě jednou sáhne, zabiju. Poslouchej se, Vito. Já už opravdu nevím, kdo vlastně jsi. Víš co, radši už dám dej pokoj, dobře? Nech nás na pokoji. Napalte to! Do toho! Ty italiánská kundo! Schoř! Můj barák! Kurva, můj barák! Vylez, kurva, ven! Vyštílej! Následuje nepochopitelné nehody. Potvrzuju. OK, kam jedeš? No tak, Joe, kurva, neříkej, že nejseš doma. Sakra, doufám, že nejseš ožralej. Odevři! Hlídek, už jdu. Dělal jsi zgrilovačku ve spodňárech? Jo, můžu dál? No jasně, něco ti naleju. Pěkný, že jo? Co se to tady sakra stalo? Kapku jsem to tady vylepšil, co ty na to? Je to... no, jiný. Že jo, zdobil jsem to sám. Tak co se sakra stalo? Návem si to.
Ti zasraní Irové. Co s nima? Co udělali? Chtěli mě zabít. Cože? A spálili můj barák na popel. Ale kurva. Tak co budeš dělat? Chceš si to jít s nima i hned vyřídit? To sakra chci. Fajn, dej si voraz, napij se, já zavolám pár lidem. A hele, koukni ke mně do skříně. Pokud teda nechceš dělat vendetu jen v trenkách. Díky, už jsem se bál, že se nezeptáš. Hej, tady Joe. Jo, já vím, ale potřebuju laskavost. Banda Irčanů se dneska pokusila zabít mýho dobrýho kamaráda. Vypálili mu barák. Chci vědět, co je to za hajzly a kde mají základnu. Hej, budeš mít kurva větší problémy, jestli mi to hned neřekneš. Mikey Desmond. Jo, to jo. No tím pádem je to jasný. Kde je teď? Jo, znám to tam. Tak jo, díky. Kam jdeme? Do Hill of Tara, irčanský hospody v Kingstonu. Pojď, zbytek ti řeknu v autě. No tak polez. Tak jo, slyšel jsi o Irčanech poslední době něco? Ne, nic. A proč? Irčani si našli novýho šéfa, jmenuje se Mikey Desmond. Pár dalších otrapů se mu ten plat snaží zabrat, tak chce všem ukázat, že to myslí upřímně. Co to má sakra společného se mnou? Brian O'Neill, byl to Desmondův bratránek. Sakra, to mě mohlo napadnout. Vsadím se, že teď sedí v té jejich díře a řechtá se jak vosel se zbytkem těch svých skurvených vypatlanců. Tak tam vlítneme a postaráme se o něj. Takový je plán. Nejspíš jich moc nezbylo, takže já bych tam rovnou vlítnul. Překvapit je, až se z toho poseru. Ten plán se mně líbí. Zasranci, spálili můj skurvený barák. Klídek, za chvíli jsme tam. Do prdele, budeš potřebovat bouchačku. Jo, jestli máš nějakou, tak by se hodila. Jestli neumlátím ty buzeranty holejma rukama. Někde by tu měla být. Tady, na. Díky. Jseš na červený světla alergický, nebo co? Zpomal! Připravenej, Vito. Tak jdem na ty zmrdy. Už jsem ti to říkal. Honil jsem ho, ale ztratil se mi. Ten zasranej zbabělec utek. Jenže já ho najdu a pak... Ty jsi ten, co utíkal, debile. Ach, kurva. Ty máš teda odvahu. Jo, to mám. Bude z tebe mrtvá, hajzle! Píchni mi trochu! Ty vole, ty vůbec neumíš cílet! Svině! Tak hurá na ně! Tebe bych nechtěl na to.
dobrý, co? Dřív nebo později tě dostanu. Hej, v tom autě je mnohem víc honem, než ujedou. Tak jo, jdem. Budeš řídit. Pojď na zem a odkopni je od sebe. Jaký magor tady střílí? Odhoď zbraň. Rozumím. To. Pita mi krete. Tak to by bylo, ne? Jo, ale barák mi to nevrátí. To bude dobrý. Biznis jede, za chvíli budeš mít prachy na novej. No to sakra doufám. Tak jo, pojedem domů. Nebude ti vadit, když se natáhnu na gauč? Můžu pro tebe udělat víc, vem si tyhle klíče. Jsou od Martyho bytu. Snažil jsem se to prodat, ať můžu dát jeho máti nějaký peníze. Než najdu kupce, můžeš tam zatím bydlet. Tak teda dík. Mě neděkuj, kámo. Seš moc starý, abych tě nechal chrápat na gauči. Navíc je Fungl novej. Nechce, abys mě ho zasral. Martyho byt je v Oyster Bay. Tak co, už se cítíš líp? Ani ne, to, co jsme tam udělali, nestačí ani spolu. Hej, to, co schořelo, to byly jen věci, vy to... Jenom věci? Hej, to byly moje věci, Joe. Proč si myslíš, že vůbec dělám to, co dělám? Abych si mohl kupovat věci. Hadry, káry, děvky, baráky. A co? Jsem zase na nule. Všechny moje prachy byly v tom zasraném baráku. Slíbil jsem si, že už nikdy nebudu chudej. A nakonec je ze mě zase chudá kostelní krysa. Jako můj fotr. Hele, já tě chápu. Neboj se, něco vymyslíme. Za chvíli se zas postavíš na vlastní nohy. Ty furt musíš všechno vidět optimisticky, co? Tak jo, uvidíme se zítra. Měj se, kámo. Ten dnešek mě mrzí. To je ale skurvená díra. Sakra, škoda, že nemám prachy na hotel. Naskakuje mi z toho husí kůže.